čus lidi, u dnešního teleshoppingu jsem tady dneska společně s Horstem. Dobrý den lidi, zdravím všechny prachatý děcka. A dneska si tady budem ukazovat všechny věci z Enjoy the Moment. Když si dáte tyhle si tepláky na sebe s tímto náramkem, tak dokážete úplně všecko, že ano Horst? Tak to ti nevěřím. Tak jdeme si to ale ukázat. Tak zkus si to. Cítíš, jak se ti to v té mysli úplně všechno to? Tak kolik je 6x6? 30! 9x9! 50! Oh. 0x0! 2! A to se vyplatí! Dnes, vždycky, když si něco zakoupíte, tak zavolejte na číslo, které se dozvíte. Doveze vám to náš dnešní kurýr Kuba po celém světě, kam vy chcete. No. A to se vyplatí. A všecko se tu vážně vyplatí, že ano? Ano, všechno za dvojí násobnou cenu, a ještě když to objednáte do 3 sekund, tak to máte za dvojí násobnou cenu. A to bude dneska všechno. Dobrý den, mé jméno je Prokop Buben. A dneska to bude s Horst Fuchsem. Čau. Takže jo, to je hodně známá kniha. A je v ní příběh Taryho, který dělá parkour a sportuje. A tuto knížku najdete tady v Baťovu společně s Krytem na mobil. Můžete si vybrat jako. A Rýlemi. To je úžasné, hoste. A proč se vůbec ptám pořád jenom tebe? Co na to říkáte, publiku? Stoj, to je hrozný. To je hrozný, já myslím, že to bude superstar. A vy nevíte ještě to nejlepší, vlastně je to všechno zadarmo! Tady, vemte si, je to zadarmo! Jo, zadarmo, všechno jo, je to zadarmo! Jo. Takže máme to za neuvěřitelnou cenu, co musíte mít doma? Tyhleho gumičku. Je prostě nejlepší, tyhle nosil a prostě v ní se potil a skákal v ní parkour. Když si ji nasadíte, tak budete prostě umět parkour jako tyhle, bude to umět. Beko, Saida, já vím, Beko, Saida a takový ty blbousky. Za výhodnou cenu, 1129 korun. Ano, je to neuvěřitelné. Jo, teda. Tak nízká cena nikde není, jenom u nás. Teď máme tady nálepky, máme tady Tary Camp, další Tary Camp, Tary CZ, Enjoy the Movement a Tary Camp, dej si 10. Cože? Tyto skvělé nálepky můžete mít za výhodnou cenu 1200 korun, doprava tisícovku. Ano, je to neuvěřitelné, já vím, je strašně nízká cena, proto pro vás to jenom zvýšíme, bude to stát 2000 korun. Ano, a když objednáte i hned, dostanete k tomu tuto propisku zdarma. Zdarma? Zdarma, je to neuvěřitelné. Pak to máme sluchátka za neuvěřitelnou cenu, který musíte prostě mít doma. A zabaví vás doma, když jste ve stresu, tak máte sluchátka a zipujete. Ano, zipujete. Je to neuvěřitelné. Za pouhých 500 tisíc korun. Dobrý den, vítáme vás už od teleshopping. Máme tady suprová trička, krásně se natahujou. Pro malé i velké, tenké i tlusté. Funguje i v zimě jako dokonalá šála. Ale to zkrátě ještě není vše. Máme tady další dokonalé tričko, opět pro malé i velké, tenké i tlusté. Taky krásně funguje v zimě. Jo, výborně, krásně se natohuje. Ale to zdaleka ještě není vše. Máme tady krásné natahovací náramky. S různými motivy. A tyhle všechny úžasné věci můžete i hned dostat za pouhých 4999 korun. Ne 5000, jen 4999. O korunu méně. A to se vyplatí. Dobrý den, vítám vás u teleshoppingu. Ano, ano, Horste, u teleshoppingu. Je to označky Enjoy the Movement. Máme tu tepláky různých barev, trička, náramky, kšiltovky. Opravdu, Horste, to je neuvěřitelné. A kolik to stojí? Jen za 9000 korun, to nic není. A teď neuvěřitelná nabídka, když si koupíte tepláky a trička, tak zaplatíte jen 10 000 korun. Co možné, Frede? Je to jednoduché, za výrobu platíme jen 10 korun. A už nám někdo volá. Dobrý den. Dobrý den, chcete si koupit tepláky od Enjoy the Movement?
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. To nevadí, hosté. I tak na tom hovoru jsme viděli tisíce. Super, ale teď už se bohužel musíme rozloučit. Uvidíme se u dalšího teleshoppingu. Naschledanou! To si musím hned koupit! Já to čím. Jo! Ne? Tak pryč s ním. Ne. Ale to ještě není vše! Máme tady i krásné natahovací náramky! Koukám! Oho!